Kapitola první. Život jako cesta k naší duši. Zdá se, že jsme do tématu této knihy skočili rovnýma nohama. Jak rozumět názvu první kapitoly? Osobně věřím, že lidská bytost je systém fungující v mnoha úrovních, které pracují v dosud nepoznaném propojení a jsou v každém okamžiku dokonale synchronizované. Je velmi složité popsat to slovy. Pokud budu nyní uvádět některé z těchto úrovní, je to především schematické vyjádření, které je nezbytné pro naši mysl. Z určitého hlediska jsou těmito úrovněmi fyzické tělo, mysl, emoční tělo a duše. Koncept univerzální duše a jejího fragmentu v každém z nás je patrný po tisíciletí v mnoha náboženstvích a filozofických systémech, jenom je to vždy jinak popsané či schematizované. Být schopný zavnímat, že nejsme jen tělo, mysl a emoce, ale ještě něco víc, co nás všechny propojuje, dnes ještě není běžné. Dalo by se však říci, že právě v tom spočívá hra našich životů. Náš život je cesta, na které získáváme zkušenosti navzájem. Jde o to, abychom nalezli opětovné napojení na správný kompas na této naší cestě, za který je odedávna považováno naše srdce. Je to cesta i cíl zároveň. Být si toho plně vědomí je stav, ve kterém má každý aspekt osobnosti své správné místo, svoji roli a zdravou míru vlivu. Těmito aspekty jsou, zjednodušeně řečeno, rozum, mysl a ego. Umění být zdrav je mozaika skládající se z jednotlivých střípků. Nádherná mozaika každého z nás. Vytvoření celkového obrazu vyžaduje zvědomění si a pochopení svých důležitých střípků a jejich postupného seskládání do smysluplného obrazu. To je ona cesta, cesta naší duše. Do té doby, než toto vše dokážeme plně prožívat, nás silně ovládají podvědomé vzorce chování. Žijeme emoční dramata svých reaktivních myslí, která jsou odrazem našich podvědomých vzorců chování naprogramovaných rodinou, společností, školou a nejrůznějšími pravidly o tom, co by se mělo a nemělo. Některé z těchto vzorců se dokonce dědí po generace. Jednoho dne se ale člověk může z této hry vymanit a dostat se do bodu, kdy to začne vnímat. Uvědomí si, že nežije život, jaký by chtěl žít, a pochopí, proč se cítí nenaplněný. Dalo by se říci, že začne být skutečně bdělým a probudí se. V opačném případě by se dalo říct, že je loutkou ve hře, kterou nerežíruje. Máte s tím i vlastní zkušenost? Ano, mám a rád se o ně podělím ve svém osobním příběhu. Pocházím ze slušné rodiny inteligentních lidí. Máma je učitelka, táta je chirurg, děda patolog, strýc a teta jsou lékaři, internisté. Naše rodina byla tedy vždy dobře situovaná. Vše bylo hezky nalajnované a jasné. Zvenku vlastně ideál. Nikdo nikoho nemlátil, žádný vážný problém. Všichni jsme byli vedeni ke sportu a dobrému vzdělání. Souvisí s tím skutečnost, že v našem rodinném systému byl ze strany otce tlak na výkon. Bylo tedy samozřejmé, že i já půjdu stejnou cestou jako ostatní členové rodiny. Nastoupím na prestižní vysokou školu a dobré vzdělání ještě zkombinuji s nějakým výkonnostním sportem. A přesně to se stalo. Není komu co vyčítat. Rodič by měl chtít pro své dítě to nejlepší a vždy tak činí. Je to ale podobné, jako když se položí koleje a vy naskočíte do vlaku, který na ně vyjede. Vůbec přitom neuvažujete nad tím, jestli je to dobře nebo ne.
Ani já jsem dlouho vůbec neměl pocit, že by něco mělo být jinak. Svým rodičům jsem chtěl dokázat, že jsem stejně dobrý jako oni. Navenek jsem držel sebevědomou masku baviče a usměvavého vtipálka s vysportovanou postavou. Hodně vrstevníků si do mě promítalo svoje představy o tom, jak vypadá někdo, komu se daří. Premiant gymnázia, který se dostal po vzoru dědy a táty na medicínu, frajer s pověstí děvkaře. Jen já jsem ale věděl, že jsem se v té době skoro žádné ženy ještě nedotknul. Ve skutečnosti to tedy bylo úplně jinak. A již v té době jsem začal pociťovat vnitřní pnutí a konflikt mezi tím, jak věci vypadaly navenek a co jsem prožíval uvnitř. Po gymnáziu jsem začal studovat medicínu a k tomu jsem hrál profesionálně fotbal, protože takhle se to očekávalo. Nad tím, jestli mi to přináší radost či napětí a stres, jsem vůbec neuvažoval. Protože moji rodiče byli velcí sportovci, měl jsem skvělé predispozice být také dobrým sportovcem. A díky těmto predispozicím a velké vůli jsem byl ve sportovních aktivitách úspěšný. Během studia vysoké školy jsem se zároveň věnoval poloprofesionální sportovní kariéře jako brankář ve třetí fotbalové lize. Jenže tahle kombinace mi způsobovala čím dál větší vnitřní napětí a tenzi. Příčiny jsem si ale uvědomil až později. Jak jste si představoval svoji budoucnost jako lékař? Že bych snil o tom, že budu léčit lidi nebo je operovat, tak to opravdu ne. Když jsem byl na medicíně, mnohokrát jsem se ptal sám sebe, co tam vlastně dělám. Kladl jsem si otázku, čemu se budu věnovat, až školu dokončím. Medicína tedy moje srdeční záležitost nikdy nebyla. Byla to cesta rozumu a očekávání druhých. A co si přálo vaše srdce? To já právě nevím. Byl jsem od něho odpojen. Nevím, co bych si tenkrát vybral, pokud bych si zvědomil, že mě medicína vlastně neláká. Dnes ale ničeho nelituji, protože vím, že vše má svůj smysl. Nyní se již v každém okamžiku můžu vydat směrem vědomé tvorby svého života a reality, v níž mohu být spokojený a která mi dává hlubší smysl. Je dobré poděkovat minulým událostem a začít na nich stavět teď hned. Stačí se proto rozhodnout. Dnes jsem vděčný, že jsem medicínu dokončil. Můžu proto pomáhat lidem tak, jak mi to dává největší smysl. Stejně tak jsem vděčný za zkušenosti z profesionálního fotbalu. Zažil jsem něco, o čem sní snad každý kluk. Plný stadion diváků v první lize. Nic bych tedy neměnil. Pokud bych chtěl něco změnit, tak vždy jen to, co se týká reality, která je teď a tady. Je ale třeba, abychom přitom vnímali život ze širší perspektivy. To jest i s tím, co od života skutečně chceme. Na medicíně jsem bifloval tisíce pojmů z biochemie, fyziologie, anatomie a dalších oborů. Do toho jsem po přednáškách chodil na trénink, abych očekávání svého okolí splnil i jako dobrý sportovec. To, jak se chováme, často vypadá jako naše volba. I díky příběhům lidí, s nimiž se setkávám, docházím čím dál intenzivněji k tomu, že tato takzvaná svobodná volba často vůbec není vědomá. Je to spíše automat nasplněná očekávání okolí. Jedeme prostě v dráze. Samozřejmě to tak nemá každý, protože někdo se na znamení vzdoru vychýlí, ale ani tomu nemusí přinést štěstí. Jak váš příběh pokračoval? Jel jsem naplno v nevědomém způsobu života a tím i v kolejích, které položil někdo jiný. Byla to brázda vyhloubená mými rodiči, kteří vše dělali, jak nejlépe mohli. Vypadalo to jako moje volba, ale v reálu jsem vůbec nezapřemýšlel o tom, kdo jsem já, co bych mohl dělat
a co by mě bavilo. Hrálo to však zásadní roli v mém dalším poznání, protože posléze to byl důležitý střípek k pochopení toho, proč jsou lidé nemocní a nešťastní, nebo naopak, proč jsou zdraví, spokojení a šťastní. V jeden okamžik mě začalo zajímat, co se to se mnou vlastně děje. Jako praktik funkční medicíny s celostním přístupem k člověku, který si nejdřív prošel klasickou medicínou, dnes tvrdím, že všechno má svůj prvotní a jasný základ v našem rodinném systému. Zároveň je jisté, že moje duše si tento scénář z nějakého důvodu vybrala. Vybrala si přesně takový rodinný systém, jaký byl potřeba pro získání potřebných zkušeností. Co se týče mého vlastního příběhu, po nějaké době mi začalo docházet, že něco není v pořádku. Tělesné signály totiž mluvily naprosto jasně. Moje tělo se v důsledku stresu ozývalo svalovými záškuby. Říká se tomu svalová fascikulace a tělem přitom projíždějí svalové záškuby. I když jsem v té době studoval medicínu, byl jsem vyděšený. Myslel jsem si, že se mi vyvíjí nějaká neurodegenerativní choroba. V modu klasického uvažování si v tu chvíli říkáte, mám nějaké symptomy, takže mám nějakou nemoc a je to v pytli. S tímhle vědomím jsem žil, ale zároveň jsem se bál jít k lékaři, který by mou obavu potvrdil nebo vyvrátil. Když to shrnu, studoval jsem medicínu, hrál fotbal a zároveň se ve mně generovalo velké napětí, projevující se svalovými záškuby. Sílil ve mně strach, že mám nějakou vážnou nemoc, ale podvědomně jsem měl obavu zjistit, jak je to doopravdy. Dostal jsem se do zaciklení svých strachů a úzkostí a s tím si člověk při nevědomém způsobu života neví rady. Přestože jsem měl vážné obavy, rozhodl jsem se tyto symptomy ignorovat. Současně mě ale, jakožto studenta medicíny s hlavou plnou informací, drtily strachy, co všechno by to mohlo být. Když jsem se sám snažil najít příčinu, nikam to nevedlo. Čas ubíhal, až jsem se postupně u státnic doklopítal k samým jedničkám ze všech předmětů a k pozici jednoho z mála vysokoškoláků s titulem MUDr. V české i slovenské fotbalové lize. Dnes vím, že můj třas a svalové záškuby byly dekompenzované napětí, důsledek perfekcionismu, vysokých nároků a sebeobvinování ze selhávání. Moje citlivost v mezních situacích by v průběhu času vedla ke kolapsu, což by v konečném důsledku odnesl imunitní systém. Mohlo by tak vzniknout například neurodegenerativní onemocnění, roztroušená skleróza, anebo ALS, čili amyotrofická laterální skleróza, pro něž byly mé příznaky typické. Nebo by se porušila imunita natolik, že by tělo ničily záněty a byla by zde i hrozba nádorového onemocnění. Bohužel to tak dopadlo u mého dědy z matčiny strany, který zemřel na nádor prostaty. Já jsem mu naturelem velmi podobný. Příznaky odezněly, když jsem se začal zabývat zdrojem napětí. Sem tam se ještě vrátí, když se přetížím nebo vyčerpám, ale už vím, co přesně to způsobilo. Pořád musím myslet na to, v jakých jedu kolejích, jak žiju ve své aktuální komfortní zóně, jaké dělám volby, co se odehrává v mojí hlavě, jaké mám podněty z nejbližšího prostředí, jak se přetěžuju, jak jím a jak spím. A tohle dělám rád. Je to cesta k sobě samému, po níž jsem vykročil a kterou nyní mohu pokorně ukazovat druhým. Co se tenkrát dělo dál? Symptomy přetrvávaly, ale naštěstí se nezhoršovaly. Rovnou z promoce jsem jel na fotbalové soustředění Sigmy Olomouc. Ve stejném roce, kdy jsem promoval,
jsem za tento klub začal chytat první ligu. Asi ve čtvrtém kole jsem jako brankář nastoupil na svůj první prvoligový zápas a docela mi to vyšlo. Po tomto utkání navíc došlo ke změně trenéra. Nový trenér, Vlastimil Petržela, který tento zápas sledoval z tribuny, už mě v prvoligové bráně nechal. V Sigmě Olomouc jsem zůstal jako brankářská jednička. To je splněný sen každého fotbalisty. Jaké to je, když je na stadionu 12 000 lidí a váš tým vyhrává, to se vůbec nedá popsat. Je to dokonalá euforie. Nicméně jsem za ní platil velmi vysokou cenu. Po medicíně jsem se tedy fotbalu věnoval profesionálně na nejvyšší úrovni. Kariéru lékaře jsem se prozatím rozhodl odložit. Říkal jsem si, že se k medicíně můžu kdykoliv vrátit. Když mi teď jde fotbal, kterému se věnuji odmala, mohl bych nyní sklízet sladké ovoce. Bylo to fajn, ale zároveň jsem byl úplně vyřízený, protože jsem každý zápas extrémně prožíval. Trpěl jsem zvýšeným pocitem zodpovědnosti, abych to spoluhráčům a trenérovi nepokazil a neudělal chybu. Chtěl jsem všem dokázat, že na to mám a jsem dobrý. Až později jsem zjistil, proč se vlastně potřebuji všem zavděčit. Byl to velký psychický tlak, který jsem ale nezvládal a v důsledku toho jsem se cítil naprosto vyšťavený. Kolik zápasů jste strávil v bráně prvoligové Sigmy? Za sezónu 2006-2007 jich bylo 18. Naskočil jsem v šestém kole a dochytal podzimní část sezóny. Pak jsem nastoupil do jarní části. Bylo zde velké očekávání ze strany trenéra Petržely, vedení klubu i fanoušků. Cítil jsem se pod tlakem o to víc a z mé strany to nedopadlo dobře. Klíčové bylo hned první jarní utkání s Baníkem Ostrava. Prohráli jsme 3-1 a já se výrazně podílel na druhé inkasované brance. Dlouhý balon za obranu, špatně jsem vyběhl a útočník Baníku mě přehodil do prázdné brány. Úplně mě to zlomilo. Nebyl jsem schopen zbavit se výčitek a pocitu, že jsem to klukům zkazil. Šel jsem za trenérem a řekl, že další zápas chytat nechci. Bylo to pro mě hrozné, protože každý fotbalista sní o tom, aby hrál první ligu. Mně se to podařilo, ale můj psychický stav mě dovedl k tomu, že jsem se ze hry sám vyřadil. Což by udělal málo kdo. Takovou sílu má psychika. Projevoval se přitom můj program perfekcionismu. Tehdy nebyl v módě psychokoučing ani mentální cvičení, a tak jsem v tom byl ztracený úplně sám. Do sezóny 2008-2009, která se ve vrcholném fotbale nakonec ukázala jako moje poslední, jsem investoval maximum. Veškerou vůli, motivaci i náboj. Jenže jsem nebyl psychicky odolný a nedařilo se mi přenést přes vlastní perfekcionismus a přílišnou zodpovědnost. Jak se vaše kariéra fotbalového brankáře vyvíjela dál? Ze Sigmy Olomouc jsem odešel na hostování a chytal první slovenskou ligu v Trnavě. Potom jsem ještě hrál českou druhou ligu v Jihlavě. Říkal jsem si, že bych také chtěl žít nějaký čas v zahraničí, naučit se přitom jazyk a že bych se tam mohl dostat právě s fotbalem. Oslovil jsem i několik agentů, ale nic nevyšlo. Nakonec jsem tedy zůstal v Jihlavě, což byl klub s ambicí postupu do první ligy. Cítil jsem se tam velmi dobře a během podzimní sezóny jsme hráli skvěle. Byl to můj nejlepší fotbalový půlrok, jaký jsem zažil, protože jsem chytal dobře a jako mužstvu se nám dařilo. Hlava hraje velkou roli a v Jihlavě jsem cítil sebedůvěru. Přišel jsem z první ligy a tak jsem si věřil. Ten první půlrok byl z mé strany opravdu velmi vydařený. Zlomový moment přišel na jaře, kdy se to začalo pomalu kazit. Do klubu přišla brankářská konkurence, což mě rozhodilo. Jakmile si člověk nevěří a má pochybnosti, zákonitě se mu přestává dařit.
Je to tím, že psychika najednou pracuje proti němu. Když je pak člověk napětím a stresem zatěžován delší dobu, organismus se oslabí a v důsledku toho snadno onemocní, což se mi vlastně také stalo. Na začátek jarní části jsem byl mimo sestavu, protože jsem před prvním kolem onemocněl. V té době jsme se v Jihlavě přetahovali s jiným týmem o postupové druhé místo a pak nejspíš zasáhl osud. V rozhodujícím zápase jsme ještě v 70. minutě vedli 1-0 a kdybychom ho vyhráli, s velkou pravděpodobností bychom postoupili do první ligy a já bych v jihlavském klubu zůstal. Nakonec jsme ale dostali ještě 2 góly a prohráli jsme 2-1. Skončili jsme třetí a do ligy jsme nepostoupili. Bylo to pro mě velké zklamání a velká facka. V tu chvíli mi fotbal úplně přestal dávat smysl. Bylo mi v té době 26, měl jsem asi nejlepší sportovní formu, stávající klub mi nabízel prodloužení smlouvy i hezké peníze, navíc o mě projevila zájem ligová Příbram. Ale já cítil, že takhle to už dál nejde. Fanoušci většinou vůbec netuší, co všechno obnáší boj o postup klubu do vyšší ligy. Je to fyzicky i psychicky náročné. Boj o první ligu vždycky představuje obrovské úsilí. Ovlivňuje spoustu osudů. Vše je nasměrované k tomu, aby klub postoupil do nejvyšší soutěže. Rvou se do toho peníze a všichni dělají, co můžou, aby se to podařilo. Cenou je extrémní vypětí a tlak z mnoha stran. Závěr profesionální fotbalové kariéry pro mě tedy byl hořký a něco se ve mně zlomilo. V tu chvíli jsem se navíc rozešel s dlouholetou přítelkyní. Musel jsem přiznat sobě i jí, že se ve vztahu necítím dobře, protože nevnímám hluboké vzájemné pouto, což mě již dlouho sužuje. Do té doby jsem se to snažil přehlížet a obhajovat. Dokonce jsem se zasnoubil, ale vnitřně jsem cítil, že něco není v pořádku. Tenkrát jsem ale vůbec netušil, proč se mi ve vztazích s ženami nedaří. Když jsem byl najednou ve všech směrech volný, chtěl jsem se posunout někam dál. Uvědomoval jsem si, že mám výhodu, protože v podstatě můžu cokoliv. Díky fotbalu jsem měl i nějaké finanční prostředky, což mi otevřelo pole možností rozhodnout se, co skutečně chci. Brzy na to přišel den, kdy jsem seděl u kafe s jedním ze svých nejlepších kamarádů, Tomášem Černým. Tomáš chytal dříve také za Sigmu, vlastně jsme v té době byli konkurenti a přitom jsme si vybudovali hezký přátelský vztah. Byli jsme na jedné vlně. Tomáš učinil rozhodnutí, že je čas na změnu ještě přede mnou, když se jako já rozešel s přítelkyní a dostudoval vysokou školu. V Sigmě nedostával šanci, tak se rozhodl odejít do Skotska a zkusit najít angažmá tam. Byl pevně rozhodnutý odejít. I kdyby to nevyšlo ve fotbale, živil by se jinak. Rozhodnost a jistota je u důležitých kroků v životě zásadní, protože nám dodá klid. Pak nám vesmír pomůže. Tomáš ve Skotsku získal místo v druholigovém Hamiltonu. Souhrou různých, říkejme tomu, náhody. Už ten rok se dostal do brány a ještě navíc s klubem postoupili do skotské Premier League. Na několik let se pak stal jedním z nejlepších brankářů ve Skotsku. Jak jsme tak seděli a pili kafe, najednou přišlo spontánní rozhodnutí, že příští týden poletím do Skotska za ním. Věřil jsem, že si tam taky něco najdu a nějaký klub o mne projeví zájem. Tento krok byl zcela zásadní i v tom, že vlastně odstartoval moji současnou kariéru. Domluvil jsem se Sigmou, kde jsem byl pořád kmenovým hráčem, že mi s hostováním v zahraničí vyjdou vstříc, když si najdu nějaký fotbalový klub. Nebylo tedy co řešit. Letenku jsem si koupil za pár korun. Za týden jsem opravdu přistál v Edinburgu a vydal se do Glasgow za Tomášem. Přesně si pamatuju, že už v ten moment ze mě spadlo veškeré napětí.
Byl jsem si naprosto jistý, že to je ten správný krok. Je až neuvěřitelné, že když člověk vyslyší přání svého srdce a intuice, cítí stoprocentní jistotu, vůbec o ničem nepochybuje a zalije ho klid. Najednou jsem byl v novém prostředí jenom sám za sebe. Od všeho, co bylo předtím, jsem se odpoutal. Nejdřív mi Tomáš domluvil, že se mohu zapojit do tréninku s jeho klubem. Trénovali jsme spolu a chtěli si mě tam nechat, ale to bych konkuroval Tomášovi. Zajímavé přitom bylo, že jak jsem se celkově uvolnil, fotbal mě zase těšil. Všechno mi dávalo smysl. Tréninky, posilování, práce na sobě. Makal jsem, ale najednou mě to ohromně bavilo. Cítil jsem ohromný vnitřní klid. Věděl jsem, že to vyjde a že si najdu angažmá. Prostě něco přijde. Čas ubíhal, přestupové období už málem končilo, ale když se rýsovalo podepsání smlouvy, vždycky to něco překazilo. Vnitřní klid a jistota mě přesto neopouštěly. A to bylo to stěžejní. Jistota a nepřítomnost strachu jsou extrémně důležité. A pak se to stalo. Na doporučení jednoho Tomášova spoluhráče mě angažoval trenér poloprofesionálního klubu Dumbarton a rovnou mi nabídl smlouvu. Podepsal jsem ji 2 dny předtím, než bych zase musel jet domů. V tu chvíli jsem ve Skotsku mohl strávit celý další rok. Bylo to potvrzení toho, že když má člověk čistý záměr, je naprosto v klidu a něčemu stoprocentně věří, poskládá se vše samo přesně tak, jak má. Je tedy dobré ze své nalajnované cesty občas odbočit? Rodíme se na určité místo a do určitého rodinného a společenského systému, kde nás řídí rodinné a společenské vzorce, podle kterých pak fungujeme. Když z tohoto prostředí na nějakou dobu vyjdeme, máme větší šanci uvědomit si, kým skutečně jsme a co opravdu chceme. Já byl doktor a ligový fotbalista a měl jsem jít jednou z těchto 2 stanovených cest. Najednou jsem však uhnul. Období strávené ve Skotsku proto nazývám karmické prázdniny. Opuštění silného vlivu prostředí vám dá možnost se nadechnout a podívat se na svůj život s větším odstupem a nadhledem. Poslechl jsem silný vnitřní pocit, že potřebuju změnu a úplné vytržení ze svého prostředí. Přišla s tím obrovská úleva, protože jsem najednou nic nemusel. Mohl jsem opustit nastavenou brázdu. Ta je vyhloubená už v okamžiku, kdy se člověk narodí do určitého prostředí, rodiny a společnosti. Většina lidí do ní nevědomě zabředne a ani neví, jak se to stalo. Lidské příběhy, které poznávám v ordinaci, jsou plné frustrací, úzkosti i nemocí právě v důsledku žití života podle naprogramovaných podvědomých vzorců. A ty se často ukazují jako sebedestruktivní. Udělat něco jinak, než je zvykem, není lehké, ale může nám to přinést nečekané možnosti a poznání. Vyjadřuje to pojem serendipity, o kterém budu mluvit za chvíli, kdy vědomně uděláme krok mimo komfortní zónu. Vůbec to nebylo tak, že by mě rodiče do něčeho nutili. Byť, že musím být nejlepší v medicíně i ve fotbale a všem to musím dokazovat, ten jsem si na sebe podvědomně upletl sám. V prostředí, kam se rodíme, si vždy intenzivně odžíváme rodinnou karmu, takže silně reflektujeme emoční vzorce táhnoucí se celým rodem. Moje duše si vybrala Olomouc, rodinu Vojáčkovu, sportovce a šikovné lidi, kteří ale stejně jako ostatní mají své zátěže vyplývající z jejich rodinného systému. S kartami, které si všichni takto vybíráme, pak hrajeme hru zvanou život.
Mnoho lidí se však profesně věnuje něčemu úplně jinému než jejich rodiče a vyznává zcela jiný životní styl. Ze zkušenosti vím, že lidé jedou buď na vlně podvědomého neodporování, anebo naopak na vlně vzdoru. Vždycky, když jsem se s někým pustil do hlubšího rozhovoru, se nakonec dali identifikovat tyto dvě polohy. Je nutné podotknout, že ani jedna není zdravá, pokud se ukáže, že člověka tlačí do nějakého extrému a přepětí, ačkoliv si toho vůbec není vědom. Dám příklad. Pracoval jsem s mnoha mladými ženami, kterým nestačilo studovat jednu vysokou školu, ale museli to být hned dvě vysoké školy najednou. Ani jednu by si však sami nevybrali, pokud by skutečně byly schopné sami sobě naslouchat a tím se dozvědět, čemu se v životě doopravdy chtějí věnovat. Co je táhlo ke studiu dvou vysokých škol, které je nenaplňovaly? Byl to podvědomý vzorec, kdy se chtěli zavděčit a ukázat, že jsou dost dobré a zvládnou to. Toužili po lásce a přijetí otcem nebo matkou. Podle mé zkušenosti to bylo častěji otcem. Za jakýmkoliv naším nevědomým konáním je nějaký podvědomý vzorec a rovnice, které vše řídí. Pokud si toho začneme být vědomi, je šance, že skutečně začneme žít svůj život a nikoli v život někoho jiného, což je pro zdraví naprosto zásadní. Začneme totiž naslouchat volání své duše. Zásadní jsou tedy kroky mimo zaběhnuté koleje? S termínem serendipity mě seznámil lékař Radvan Babu. Jsou tak nazývány určité spontánní nepředloženosti, čili to, co uděláme, aniž bychom to měli předem přesně naplánované. Já od té doby praktikuji serendipity vědomně, to jest cíleně, a vždy z toho vyplyne něco zajímavého. Zkrátka udělám něco úplně jinak, než jak je to zaběhnuté, nebo jak to mám naplánováno. Mohou to být malé věci. Třeba vystoupím dřív z tramvaje nebo z metra. A nebo zásadnější kroky, jako třeba odjet do Skotska místo přijetí nabídky do první ligy. Když jsem to začal zkoušet, děly se neuvěřitelné věci. Pokaždé mi to něco přineslo. Třeba odpověď na otázku, kterou jsem hledal. Už jsem na ní zapomněl, ale najednou byla tady. Jenže to si už musí zkusit každý sám. Můj profesor biofyziky mi vždycky radil, abych se setkával se širokým spektrem lidí z nejrůznějších oborů, protože jako lékaři a člověku mi to může dát velmi mnoho. Opravdu si uvědomuji, že ať se potkám s umělcem, filozofem, sportovcem, zkrátka s kýmkoliv, vždycky mi to něco přinese.